Ať už hledáte menší investiční byt, anebo na stáří bezbariérové bydlení, zde vám rozhodně nic chybět nebude. Moje jméno je Petra Hlavsová a vítám vás na vaší nové adrese Hradecká 402. Jak vidíte, dům prošel v nedávné době rozsáhlou rekonstrukcí. Od střechy až dolů. A to včetně kamerového systému a vstupy na čipy nebo telefony. Byt samotný je také po zdařilé rekonstrukci. Chybí akorát kuchyňská linka, kterou si doladíte podle svého vkusu. Co jistě oceníte krom samotného zateplení, tak je tato nová zvětšená loďie, která má necelých 7 metrů čtverečních. Jak jsem ji říkala, zde vám rozhodně nic chybět nebude. Přímo pod domem je zastávka autobusu, hospoda, naproti mateřská škola, pár kroků odtud také základní a samozřejmě spousta obchodů a dětských hřišť. Tak jestli vás tato nemovitost oslovila, budu se těšit na osobní prohlídce. Na viděnou.